Trenéři naší hokejové reprezentace Ivan Hlinka a Josef Augusta dnes oznámili nominaci na závěrečný turnaj Evropské hokejové tour švédské hokejové hry. Náš tým je před tímto podnikem v tabulce Evropské hokejové tour po třech odehraných turnajích ve Zlíně, Helsinkách a Moskvě na třetím místě. Při nominaci na poslední velkou turnajovou prověrku před světovým šampionátem už trenéři Hlinka a Augusta spoléhají především na osvědčené hráče, ale lze předpokládat, že větší část hokejistů nominovaných pro švédské hokejové hry se objeví i na soupisce pro mistrovství světa. Proti turnaji Baltika přibyli vlastně jenom hokejisté ze Vsetína a také obránce finského Blues Espoo Jiří Vykoukal, kterému start v Moskvě znemožnila poraněná ruka. Vykoukal je tak jedním ze čtveřice krajánků. V brance českého výběru se vystřídají vsetínský Roman Čechmánek a Milan Hnilička ze Sparty. V obraně se znovu objeví spartianská Beníšek Kučera, dále Jan Srdínko ze Vsetína, ve výběru se udržel i budějovický Radek Martínek, dále nastoupí litvínovský Štěpánek, třinecký Libor Procházka, František Kaberle ze švédského Modo a již zmiňovaný Vykoukal. Také v útoku se objevují především jména osvědčených reprezentantů. Z letošních nováčků se ve výběru udržel jenom kladenský Rychlík Petr Tenkrát a budějovický ostrostřelec Václav Král. V národním dresu se znovu představí čtveřice vsetínských hvězd, tedy Dopita s Bělohlavem a Patera s Martinem Procházkou. Nechybí ani nejproduktivnější extraligová dvojice Výborný Hlaváč ze Sparty, dále zlínský Roman Meluzín, Ujčík Střince, Slávista Kucharčík a dvojice hvězd finské ligy Tomáš Vlasák a Jan Čaloun. Všechny zápasy naší reprezentace vám nabídne Česká televize v přímém přenosu vždy na druhém programu. V úterý 9. února to bude souboj s Ruskem, o den později utkání s Finskem, v pátek zápas proti Kanadě a konečně v sobotu nás čekají domácí reprezentanti a velký favorit na vítězství v letošní evropské hokejové tour, tedy Švédsko. Začneme ve Stockholmu, kde si premiéru na letošních švédských hokejových hrách odbyli naši reprezentanti. Jejich soupeřem byl celek Ruska. Obránce Vykoukal se k týmu připojil teprve dnes dopoledne a při prvním střídání se krásnou přihrávkou Pavlu Paterovi i hned přeladil na český hokej. Patera namířil svou ránu přes vyrážečku brankáře Ševcova. Famózní debut v ruské reprezentaci prožil 19-letý Roman Ljašenko. Za 14 vteřin svým prvním pokusem v mezinárodním hokeji vyrovnal a druhou ranou pod padajícím Hniličkou získal Rusku vedení. Mimořádný cit pro dorážky osvědčil v této reprezentační sezóně už po několikáté Tomáš Kucharčík, který se dobře zorientoval a ještě před první přestávkou vyrovnal. Ve druhé části si český tým udržoval herní i střeleckou převahu. Tomáš Vlasák vykouzlil zápěstím svou pátou branku v této reprezentační sezóně a znovu obrátil skóre v náš prospěch. Rusové kontrovali rychlou souhrou útoku z Kazaně. Michail Sarmatin vyrovnal na 3-3. Úporné bitvě ztráceli Rusové vinou nepřesností přikrytí našich útočníků. Viktor Ujčík dorazil Hlaváčovu střelu a vrátil našim barvám vedení. Když se však na modré čáře srazili Srdínko s Bělohlavem, měl Oleg Petrov volnou cestu k vyrovnání. 2 minuty před koncem rozehráli v přesilovce skvělou akci Kaberle a Libor Procházka a střelec Pavel Patera. Patra, ve kterém hala Globen znovu probudila staré vzpomínky, zakončil svou druhou přesnou střelou nejhezčí akci zápasu, která rozhodla o našem vítězství. Český tým porazil Rusko 5-4. Čeští a ruští hokejisté museli tentokrát podstoupit boj nejen mezi sebou navzájem, ale i současně s novinkou v pravidlech. Nové pravidlo doporučila vyzkoušet Komise pro rozvoj hokeje Mezinárodní federace, vedená Finem Kalervo Kulmolou. Navzdory protestům české výpravy bude uplatněno ve všech zápasech švédských her. První pokus urychlit zápas se nepovedl. Utkání Česko-Rusko trvalo obvyklých 133 minut. Zmatky kolem střídání pokazily některé pasáže hry. Hokejisté bojující o nominaci na mistrovství světa se víc soustředili na to, aby včas odešli z ledu. Trenéři nechtěli přetěžovat především útočníky, takže obětovali několik vhazování, při kterých zůstávali v útočném pásmu pouze centra a obránci, zatímco křídla čekala na zahájení hry a na vystřídání. Komise pro rozvoj hokeje navrhuje další úpravy pravidel, například snížit počet hráčů v poli na 4, v celém týmu na 18, nebo zkrátit hrací dobu na 3x15 minut. Žádná z těchto úvah ani zkoušené pravidlo zakazující střídat při přerušení hry nebude zatím uplatněno v žádné další soutěži ani na mistrovství světa. Česká republika Rusko 5-4 a Švédsko-Kanada 4-1. Tak takové byly výsledky včerejších úvodních zápasů švédských hokejových her. Dnes v 19 hodin nastoupil český tým ke svému druhému střetnutí na turnaji. Jehož přenos právě vysíláme na druhém programu, a to proti Finsku. Naše reprezentace nastoupila v červených dresech s Čechmánkem v brance a bez nemocného obránce Kučery, který se zítra vrací domů. Už ve čtvrté minutě jsme inkasovali z hole Marko Tuomainena, když jsme hráli ve dvojnásobném oslabení.
Pak měl šanci Ujčík, ale na brankáře Sulandera nevyzrál. V dalších minutách měl náš tým dokonce dvakrát výhodu přesilovky 5-3, ale ke skórování ji nevyužil. Takže po první třetině prohráváme s Finskem 0-1. Druhá třetina nyní právě začíná a vy ji můžete sledovat na druhém programu. Naprostým fiaskem skončil na švédských hokejových hrách experiment Komise pro rozvoj hokeje při Mezinárodní federaci. Podle něhož bylo povoleno střídat jen v průběhu hry. Po jediném dnu jeho praktikování se pořadatelé turnaje s okamžitou platností rozhodli vrátit ke stávajícím pravidlům. A hraje se podle nich tedy i v zápase Česká republika Finsko. Ve Stockholmu pokračuje program švédských hokejových her dalšími dvěma zápasy. Náš tým má ale volný den. Ovšem ještě předtím, než dáme prostor aktuálním informacím Roberta Záruby přímo z dějiště závěrečného turnaje Evropské tour, připomeňme si nejpodstatnější okamžiky našeho včerejšího nešťastného zápasu s Finskem. Výběr Ivana Hlinky a Josefa Augusty musel už ve čtvrté minutě čelit se třemi muži na ledě finské přesilovce, kterou využil Marko Tuomainen. Výborně bruslící reprezentanti Suomi nedovolovali českému týmu klidnou rozehrávku a v 26. minutě potrestal chybu při střídání Marku Kyprusov. Pravděpodobně zlomový okamžik přišel ve 38. minutě, kdy David Výborný dvakrát po sobě nedokázal přelstít vynikajícího golmana Sulandera. Nejprve mu v tom zabránil Sulanderův beton, podruhé neměl při zakončení backhandem přesnou mušku. Třetí gol přidali Finové opět v přesilovce 5-3, kterou využil po 4 vteřinách v minutě 49. Timo Rintanen. Naději vykřesal ve 54. minutě Viktor Ujčík, který snižoval na 1-3. 13 vteřin před koncem zápasu stačilo. Finsko porazilo Českou republiku 3-2 a dnes 15:30 nastoupilo proti Kanadě. V odpoledním utkání nám Kanada poslala před naším zítřejším vzájemným soubojem důrazné varování, když porazila unavené Finsko 3-2. Český tým se při svém tréninku věnoval nácviku přesilovek, a to ve variantě 5-3, která rozhodla o včerejší porážce s Finskem. Mužstvo oslabuje série zdravotních neduhů. Smulářem tohoto ročníku evropské hokejové tour se stal František Kučera, kterého zranění vyřadilo už ze třetího turnaje silné evropské čtyřky. Na ledě chyběl také Tomáš Vlasák, který ale zatím zůstává ve Stockholmu, přestože by podle doktora Jandíka měl poraněnému přitahovači třísla dopřát alespoň 2 týdny klidu. Třetí ze zraněných Miroslav Hlinka by měl zítra proti Kanadě nastoupit znovu v Moravcově útoku. Příležitost dostane také obránce Radek Martínek, o kterého se zevrubně zajímal přítomný scout New York Islanders. Zítřejší zkouška právě proti neúprosnému zámořskému stylu by pro něj osobně mohla znamenat další mezník ve sportovní kariéře. Průběžný stav tabulky švédských her je ještě bez výsledku dnešního druhého zápasu Švédsko-Rusko, který začal v 19:00. Po první třetině vedou Trekronur 1:0. Na čele je domácí celek, druhý je náš tým. Jen zásluhou většího počtu střelených branek před Finskem. Čtvrtá je Kanada a poslední bez bodu Rusko. Ani případné sobotní vítězství našich hokejistů nad Švédskem už nemůže odvrátit fakt, že Česká republika loňské prvenství v hokejové tour neobhájí a skončí celkově třetí. Dobrý večer se sportem. Po jedné výhře a porážce měli dosud na svém kontě při letošních švédských hokejových hrách reprezentanti České republiky. Na body skromnou bilanci tak měli vylepšit v dnešním střetnutí s Kanadou, které začalo v 19 hodin. Utkání vysíláme přímým přenosem na druhém programu. Přímý přenos z posledního utkání našeho týmu na švédských hrách s domácími hokejisty vysíláme zítra na ČT2 od 15:25. Posledních 14 vzájemných zápasů bez porážky. Taková je bilance českého národního týmu proti reprezentačnímu výběru Kanady. V 15. duelu, který se nezapočítává do bodování Eurohockey Tour, se musel trenér Ivan Hlinka obejít bez zraněného obránce Františka Kučery a útočníka Tomáše Vlasáka. Se sebezapřením nastoupili Miroslav Hlinka a Jan Hlaváč. Proti tvrdému soupeři naordinoval Ivan Hlinka jasnou taktiku – střelit co nejrychleji gól. Do šance se dostal v přesilovce Martin Procházka. Další možnost zmařil Radek Bělohlav. Kanada neproměnila ani jednu ze tří přesilových her a první třetina skončila bezgólovou remízou 0-0. Ve svém čtvrtém posledním utkání na švédských hokejových hrách se čeští reprezentanti střetli s velice silným soupeřem, domácím celkem Švédska. Bod z remízu stačil Švédům k celkovému prvenství v evropské hokejové tour. Začali tedy opatrně bez obvyklého útočného tlaku. V 9. minutě našel Kaberle při přesilovce Ujčíka, který ranou do horního růžku získal náskok. Viktor Ujčík dal svůj 6. gól v této reprezentační sezóně a ujal se vedení v tabulce střelců národního týmu. Pokračování zápasu ovlivnila Srdínková vysoká hůl v obličeji Wernbloma. Náš obránce dostal trest na 5 minut plus do konce utkání.
Po skvěle sehraném dlouhém oslabení polevila naše obrana na začátku druhé třetiny. Moravec prohrál buly se specialistou na tuto činnost Falkem a Hans Jonsson mohl v 21. minutě vyrovnat. Čechmánek měl při střele švédského obránce v rozhodující chvíli zakrytý výhled. V závěru se český tým téměř neustále bránil při oslabení a díky výtečným zákrokům Romana Čechmánka udržel pro oba soupeře cenou remízu. A tak to vypadá tabulka švédských hokejových her před zítřejšími posledními zápasy, do nichž už bohužel Česká republika nezasáhne. První je Švédsko, druhé Finsko, třetí Kanada, čtvrtá definitivně Česká republika a páté Rusko. Dva nedělní zápasy měly zakončit letošní švédské hokejové hry. V prvním překvapivě Rusko porazilo Kanadu 3-1 a ve druhém podle posledních informací vede těsně před koncem Finsko nad domácími hokejisty 5-2. Když se nic nezmění, vítězem závěrečného turnaje Eurohockey Tour se tedy stane Finsko před Švédskem a Kanadou. Naši reprezentanti obsadí čtvrtou příčku, poslední Rusko. Hráči Tre Kronur i přes případnou porážku těsně zásluhu lepšího skóre uhájí celkové prvenství letošní Evropské Tour. Druhé skončí Finsko, třetí Česká republika a čtvrté Rusko. Poslední turnajová prověrka před květnovým mistrovstvím světa v Norsku české hokejové reprezentaci příliš nevyšla. Z dějiště posledního klání Evropské tour švédských hokejových her jsme se vrátili až se čtvrtým místem. Mistrovství světa je relativně ještě dost daleko, ale určitě jsme si mohli udělat představu o některých hráčích. Já si myslím, že kromě utkání s Kanadou, kdy to mužstvo hrálo, řekl bych, trochu ustrašeně, si myslím, že jsme odehráli celkem slušný zápasy. Samozřejmě ještě teďko v současné době dost brzo nějak to hodnotit s nějakou perspektivou k mistrovství světa. No, myslím si, že jsme jeli hodně unavený tam, ale to se nedá vymlouvat, ale myslím si, že to nebyl špatný turnaj a je to jenom škoda toho zápasu, si myslím, s těma Finama. Já si myslím, že určitě jsou hráči, kteří na mistrovství světa budou z toho mužstva, který hrálo ve Švédsku minulý týden. Určitě se tam dost hráčů objeví, určitě budou tvořit jádro toho mužstva. Jiní hráči v podstatě u nás v lize ani v Evropě nejsou. Uvidíme, jak bude se vyvíjet NHL. Já si myslím, že by mohlo být k dispozici 4 až 5 hráčů z NHL. Já si myslím, že když půjdeme se Spartou co nejdál v lize, že se dostaneme prostě do toho vysněného finále, tak si myslím, že by ta nominačka mohla přijít, ale na té teď hodně brzy.